lachtanů velmi zajímavé, tak je to jejich rozmnožování. Totiž lachtani jsou hanebová zvířata, což znamená, že je vždycky jeden samec, kolem něho je harem samic, a i proto u nás mají takový nepoměr mezi pohlavími, protože je to pro ně přirozené. No, každopádně lachtani se dostávají na souš pouze během toho období rozmnožování, které trvá 3 měsíce. Což tedy znamená, že opravdu 9 měsíců za rok zůstávají v roce, zůstávají ve vodě a pouze během těch 3 měsíců vylézají nějak na delší dobu.